Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Hide and Seek, prej tady nová mapa. Jo, viděl jsem, dopřej nějaká mapa Demon Slayer, tak jsem na to celkem zvědavý. Dobrý, nechytáme. Hele, teď to možná uvidíme. Ne, ne, ještě tady není na výběr, škoda. A nebo Vendou by... cel. Ne, já jsem fakt viděl, tam bylo napsaný, že update log, new map Demon Slayer. Dobře, takže... budem ti věřit. Uvidíme, jestli to tam bude nebo nebude, já budem to budu ti, doufat. Budem ti věřit, já jsem, jo, jsme ve velký, tohle jasný jsem nevěděla, že je mám. Ježiš, já můžu být smeták. Vůbec si moc, jako teďka zatím zase opět nepamatuju, kde, co je. Počkej, ty hledáš? Ne. No tak škoda. Jsem nějaký já jsem... Sejra. Nebo dala jsem si, že jsem... Sejra, a zkusím vyskákat sem někam nahoru. Sice by to sem asi jako ani nešlo, měla bych jít spíš do ledničky, jo. Ale zas tak blbý to není. Myslím si, že stejně většina lidí, co jakoby hledají, ještě tak řeknu, tak stejně neprojdou celou mapu, takže vlastně se sem třeba ani nedostanou. No, já si taky myslím. Nicméně dám lock position a lock kamera, protože nechci nic říkat, ale... Já jsem pepřenka vedle mlíka. Já jsem sýr ve skřínce. Takže jako takový, máme to oba dva stejno. No, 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 spíš spolehám na to, že prostě nepůjdou tak daleko, jo, vidíme tamhle typek, že se sem nějak míří. Tohle mlíko je celkem očividně, že už tam nepatří, protože je úplně, ano, švihlý, jo, že byl úplně otočený na blbou stranu a bylo křivý. Křivý mlíko. Máme tady křivý mlíko. To by byl celkem dobrý název. No. Máme to fakt po hodně dlouhý době, nebo aspoň mně to tak přijde, že to je fakt po hodně dlouhý době. Takže doufám, že jste rádi, protože co si budeme Hide and Seek je fakt dobrá hra. Fakt dobrá ano, hra. Ano. Ano, ano, trošku mě mrzí, že tady nevidím i do okolí. Všimli jste si, že dva policajti, kteří tady ušli po té linci, tak ani jednoho vlastně nenapadlo, že by mohli jít se nahoru? Ne, že by to bylo dobře, jo, ale pro mě je to lepší, aspoň můžu dávat svoje dračí vejce. To je tak. Dračí vejce? Jo. Takový to vajíčko, jak dáš, buď můžeš pískat, anebo házet nějaký ty věci já vím, okolo sebe. Myslíš, tak já mám, krásný vajíčko s dračkem. Bohužel líp to nemůžu ukázat, protože se to vždycky jako je přiblíží, jako je roztomilé. Dobrý, už jsem se lekla, že tam někdo byl. Koukneme se na Vendu, kde je schovaný? Já jsem pepřenka. Jo. Aha, už tě vidím. Pepřenka na kuchyňském pultu. Na tom barovém vlastně, kde jsou ty barové židličky. Tenhle ten pult se mi vždycky strašně líbil a doufám, že ho jednou budeme s Vendou mít, protože Vendovi se to strašně taky líbí. Jo, přesně ne, tak. Ne jako přesně tenhle ten styl, ale jako třeba takhle na té straně. Mně to přijde strašně takový kouzelný, když si vlastně třeba děti k tomu sednou na snídaní a tak, jo, no nic. Maky fakt, se rozpovídala. Maky se rozpovídala. Dneska mám celkem povídavou. Divný. No jinak, divný je, že pepřenka je vedle mlíka a vedle vlastně nějakýho poháru zmrzlinovýho, šejkovýho nebo něco takového a vlastně je tam pepř. No právě proto tam jsem, jakože aby to vypadalo, že tam má být, ne? Počkej, na co z těch dvou věcí, po případě tří, kde je ta pizza, budeš používat pepř? No, na mlíko přece. Zkoušeli jste někdy mlíko, pepř s mlíkem? Uj. Já ne, ale neskoušejte to, myslím si, že to musí být pěkně odporná kombinace. Jo. Takže to určitě neskoušejte, jo, to jsme tady jenom jako řekli. Jinak už k tobě, bacha, týpek celkem jako dobře šel. Ale jakože mně přijde, že jako v pohodě, jo, ten pepř tady má být, no. No vidíš, jsem... pohodička jako. Já jsem tam chtěla být. Ne. Já jsem tam chtěla být, jinak očividně celkem dost 3-3, takže 3 jsme zbyli, tahle holčina vyhrála a pak jsme tam byli my s Vendou. To bylo celkem dobrý. Dobrý. Koukám na to, že bych si možná mohla něco pořídit, že co si budeme dlouho, jsme už nic nepořizovali. Navíc by bylo kouknu super. Jenom na mapy, co se kouknu a jo, je tady opravdu nová mapa, neboj se, je tam Demon Slayer. Nevím, že jsme tady měli, teďka teda zdívám.
A ne, přidali, ne, tohle nepřidali, to tam bylo, ale hustý, že aspoň máme tuhle tu věc, Vendovi říkat, nebudem jaká to věc, co, kdyby, že jo? Hej. No žádný hej. Z té zapomenu. Jo, já už si, o čem je vlastně ta fiesta, má? To už si nepamatuju, o čem to je. Všichni mají jedno a to samý. Jo. Jo. Pravda. Ale vlastně, on se to nějak náhodně zvolí. Ne, my zrovna chytáme. Fakt, oba dva? Jo, a zrovna nová mapa. Ne. Takže asi prohrajem, ale to nevadí. Zkusíme fakt Vendo, zkusíme zabrat, jo. Prostě jdeme do toho jako nějaký tým. Dobře, tak ne. A zkusíme to prostě vyhrát. Tak hezky to, ježiš. Yeah. No, měli jsme se možná podívat rychle, za co se můžete schovat. Viděl jsem, že základný to může být keř, katana. Dřevo. Jo, všechno dřevěný to může být a takovej keřík. Ty krása, jo, takový ty koulovitý keře, tak to může být. Yeah. Vepředu tady nejsou, oni jsou jenom po straně, tak to je dobrý. Stoly můžeš být, stůl a židlička. Vždycky stůl, židlička, tady jsou dvě, tady jenom jedna. A pak takovej ten... něco dřevěného na trénink to tak vypadalo. Jo. Čtyři tady jsou vzadu. Ne, postel, postel můžeme být. Kriste. Myslím, že to byla postel. No tak to bude těžký, teda mě přijde, no. Jo, postel, dřevěný, jo, dobrý. No. To bylo těžký. Hele, pojď sem, pojď sem. Hodně keřů. Hele, keř tady nemá bejt a tamhle taky ne. Jeden. Druhý. Jo, vidíte, klikám na něco jinýho. Další. Tady ta želva, ne, tohle tady taky já, nemá bejt. Tak jo, má, já myslím, že nemá. Já už mám, hele, čtyři. No, vidíte, aspoň jednoho. Super. Já no, teda tři. Asi, nevím co. Tak tohle asi tady má být. Tak já myslím, oh, dobrý, taky už mám čtyři. Oh, hustý. Tenhle ten deštník mi přijde tady dost divnej. Ale očividně tady má být. Já si myslím, že se můžeš schovat možná i za toho ptáka, co? Tadle židlička tady nemá být, dobrý. To byl za Marek. Oh, já jsem vyhrál, my jsme je dali všechny. Jo. Houby, tak na to je to dobrý, sice jsme si to neprošli celý, ale zvládli jsme to. Teďka se začínám bát a podívat se do chatu, jestli tam něco nepíše. Jo, má co? Jenom nic, já už myslela, že mi tam, dobrý. Napsal. Už jsem myslela, že tam napíše, že jak to, že jsem ho chytla a tak, jo. No nic, vidíte, FNF, aspoň máme taky další novou věc. A to byla celkem dobrá mapa, mohli bychom si ji dát ještě jednou, ale asi nám tam teďka nepadne, což je jako škoda, že jo. Asi vypadá to, že asi budeme mít restauraci. Zajímavý je, že vždycky dávali hodně lidí, že chtějí tu zoo a školu, to je asi nejhranější hra podle mě. A teďka je výjimečně restauraci. No dobrá, dáme teda restauraci. Zkusíme se schovat za něco... za něco fakt malýho a nenápadnýho bych řekla. No tak to nevím, jestli se nám podaří. Ty nechytáš, viď? Ne. Dobře. Já jsem se teďko schoval asi nejspíš, asi se tak i schovám, budu za asi koš odpadkovej, ale takový ten malinkatej. A nebo za toaster? Ty jo, ale kam s tím toasterem, no? Okej, já jsem prkínko na kuchyňský lince. Jsme tady jakoby dvě, jedno pravý a jedno fejkový, když to tak řeknu. A uvidíme, no. Asi mě jako najdou rychle, aspoň si jednou zapískám do háje zrovna. My si celkem schovám, nebo já aspoň se hodně často schovávám do této kuchyně. Nevím, prostě ta kuchyně je taková asi nejvíc příjemná. Dobře. Ale začínám se bát, protože jsou tady všichni tři. Sakra. Vážně mě našli jako první? Chudák. Dobře, no nic. Jdem zpěknit Vendu, jak se mu to povede. Já jsem zatím po pořádku takovej košík tady. Jo. O, vidím. No, nevím, no. Je pravda, že za ten pult se málo kdo fakt jakože, kdyby si podle mě byl úplně hned za tím pultem něco malýho, tak málo kdo by vás taky možná našel, protože ne každý jde přímo za ten pult a kouká se, jestli tam náhodou není. To by bylo celkem dobrý zkusit. To zkusíme příště. Možná, jo. Třeba jako sklenička nebo takhle, a že byste se schovali sem do rohu. To si myslím, že by možná mohlo být. Příště to zkusím, škoda, že jsem umřela, ale nevadí. Já mám právě hrozně málo věcí, tady mě přijde, úplně takový jako nic moc, no. Já celkem do, nebo aspoň mi to tak jako přijde, restaurace. Aspoň mi přijde jako, že celkem dost právě to pití, že by se tam hodilo a vešlo.
vešlo, možná by to šlo. Hmm. Dobrý, Marek chytá právě. Jo, jo, jo. A zatím se ti to vede, jste zatím čtyři, což je celkem ještě dost na to, že to je restaurace. Ale tak dobrý, no. Tak. Ale uvidíme, jo. Uvidíme, až tam bude trochu těch 15 sekund, tak uvidíme, jestli Venda stále přežil, anebo ne. Máme 15 sekund, 13 a Venda je poslední, který ho mají najít. A jinak poslední, jako předposlední dva ještě s Vendou, tak byly dvě kytky, který si myslím, že má každý dát hned jako první. A Venda to vyhrál. No, tak Vendo, musím říct, že se schoval dobře, ale už je to profláklý, už se tam nemůžeš schovávat. Sakra. Ale dobrý, já jsem spokojený. Určitě to, haj, dáme si ještě jednu hru, já si teďka kupuju teda další věc a dáme si poslední hru. Taková malinká věc, celkem do dobrý mapy bych řekla. Počkáme si nějakou tu dobu a zkusila bych, aby tam byla znova ta nová mapa. Já jsem dostal něco do té nové mapy. Oh, super, hustý, tak to je dobře. Nová mapa není, ale očividně vyhraje muzeum. Mám tam zrovna jednu novou věc, taky samozřejmě vyzkoušíme. Ani jeden z nás nechytá, takže ti to pak řeknu, jakou mám, ale zatím si tam musím dát věc. Jo, jsem dračí vejce. Dobře. Jsem dračí vejce. Jinak myslíte si, že nás to spawnulo někde jinde než normálně, nebo aspoň mě to tak přijde, že většinou se spawnujeme tady. No to je jedno, my jdeme jako dračí vejce, jo, jinak kde je dračí vejce? Tady je vůbec nějaký dračí vejce? Já nevím. He, tak tady budeme jako kulisa nějaká, jo. Jsem dračí vejce na výstavě, ještě bychom to měli dát jako nějak rovně. Hele, já jsem asi loknutej. Jo, já si taky. Vypadá to, že tam patří, mně přijde, že jo. Jestli mě někdo teda chytne, tak jsem v loji, bohužel. Jinak zkuste mi napsat do komentářů, prosím, kde se nějaký dračí vejce nachází, jo. Tyhle ty myslím si, že asi za chvíli tam nebudou. Kde se nějaký dračí vejce nachází, protože by mě to fakt zajímavalo, protože tady vepředu nic nebylo. Dobře. Dobře, tady nějaký kluk, ten, co zatím chytil jenom toho jednoho, tak tady už chytil dva. Ani se nedivím. Jako vážně, já jsem si myslím, že jsem byla schovaná celkem jako dobře. Tak to jsem nečekal. Zkusíme teda, vidíte, jo, tady jsou maximálně dračí vejce. Já třeba zatím nevidím, no. No, jsou úplně vepředu, ale jsou tam jenom tři, dvě, ale nejsou stejná velikosti jako já, no to nevadí. Venda je hasák, celkem se tam hodíš, možná by si, jo, no, trošku ještě kdyby si šel víc doprava, tak by to asi nevadilo teda doleva. Jako jo, ale já už to nechci právě měnit, no. No to určitě ne, teďka už je to fakt zbytečný, ale asi nikdo nepřežije z této mapy, protože tato je fakt hodně ohraná. Tak uvidíme. Ale těžko říct tomatom. Fakt těžko říct. Těžko říct, no. Marek. Marek je židle. Starodávná židle. Tak tady máme týpka, jasný, dinosauří hlava. To nic. A druhá, takže už jste tři, takže jste židle, hasák a dinosauří hlava. No. Dinosauří hlava. Dinosauří hlava. Na to, že máte 80 sekund, tak jako ještě hodně času bych řekla na to umřít. Ale určitě jako na tom není nic špatného, už jenom 70. Vypadá to zatím nadějně. A Venda je už Marek je jako poslední, takže naši dračí hlavu už taky našli. Řekla bych, že asi za to může otazník, který si někdo vzal. No, tak myslím si, že možná to vypadá nadějně. A Marek to vyhraje, ale nevadí. Držel se statečně, Vendo. To není fér. Jaj, tak krásně, máme vítěze Marka, nevadí. Venda si vlastně vyhrál taky jednu mapu a vlastně si přežil všechny krom jedný, což je jako dobrý, si myslím. Jo. Lepší než já. Ne. Takže tak. Doufám, že se vám to líbilo, ta nová mapa, tu si musíme zahrát pak ještě za ty, co se jako schovávají, ale na to si budeme muset hold příště prostě někdy počkat. Doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.